problém, quer dizer, onde só ali esquina por lá. Koňu, tam... pamatuješ si tam na to místo? Ne. Jo, to zmrtně hodil důl, no tak vůbec, vole. Minule jsi mě hodil tam na zem, že? Tak jsi taky takový patrmelec, vole. To bylo v druhé sezóně. No, já se radši odpojím, nebo vole, zase nezahraju do píče. Klasicky. No, Evo, výborně. Mám super kvér, vole, takový, vole, že se ze toho poštím, vole. No, to jsou amatéři. Joši, vole, tak... Ne, to je desinčili, musíme jít hrát rakovinu, jdem hrát rakovinu. Pojď, máš na zase oborce. Aj, nemám, vole, nemám čas, vole. Speedfire, vole, kde je ten týpek? Já mám jak parast, to jsem ho narytoval. U tebe je? Jo, někde tam je. On mě tak jsem vzal, ti vzal, ne, vole, do piče. Jsem tě nelutil, vole, nejs. Ale, vole, ví, ví. To je zmrt, vole. Čo, já na něho počkám. Tak já, to nejde. Já jsem neviděl, že to jde, vole. Oh, to panela, to jsem ho zabil. Pojď mě zdvihnout. Turci? Tam je důle, pojď mě zdvihnout, zdvihni mě, rychle, rychle! Rychle! Pakaj to důle, pojď za tebou! Pane, pojď mě zdvihnout a najednou tam borec, vole. On stál půl metra za něm. Tak on by to nedal, vole. Ale zachránil jsem situaci, vole.